Ty jsi tam byl taky, ne? Kde? U toho. Ne, to musel nahrávat, jak šel běžky. Počkej, vole. Přijaté. Ty vole, to jsem včera uchcával smíchy ten vzkaz od ty Ivety, vole, ty inteligentní hlášky tam. Tomáši, toto je moje pracovní číslo, tak si ho ulož. Mám tady od tebe 4 smeškaného, vole. Cože, ještě mi to řekni. Co říkal? No, já nevím, ty vole. Krátko zopakuj to. A co na tom jako bylo blbýho? Já neříkám, že blbý, ale že jsem uchcával. To zpracování, to podání, to. No prostě zapnu. Malík jede, vole. Zjata. S prezentíme, ale vole, fakt, že jo, asi. Nazdar, Vendo, ty vole. I to byl ten druhý. Ty vole, ty vole, drahoši, vole. To je smrad. To je strašný smrad, ty vole. Ty krávo, ten mám v držce jak v polepšovně, vole. Výrobní salám. Jdu dělat nějaký sérky. Dobrý krku. No, Jsem král světa. Ty taková sérka. Jsem králem našich moří, jo. Drož je princ pochcelýho Blejda. Jak ten... Ty vole, prdě auto, vole. To jsi prňal v prdeli, vole. Si to taky říkal, no. Že se nejet tý Margotky, že 2 dny, ty vole. Mě tady porazí ještě Stojan, ty vole. Že vám to ujede, já jsem zvědavý. To je debil. Vždyť on jede do sněhu, ty vole. Počkej, všechno v cajku? Je to tam, ty vole. Chlapi si zatleskali u kávy. Pitomci jedou domů po hodině. Vojtík, vole. Na Vojtíku! Halo! Ať dáme s Bobby. Hele, handsfree, ty vole, čum, handsfree. Počkej na drátě chvíli, já si to přepnu na handsfree. No, dobrý. Hele, no, jak se máš, Vojto? Cože? Hele, my jsme na tom, přijeď sem. Do počátek driftujem, vole, s bobama, vole. Teď jsme na tom ještě nikdo nejel, co kecáš, ty vole. Na bobech tady jsme. Na sáňkách, ať Bobby veme, vole. Iveta, Dana Kožena, no samý buchty tady jsou prostě. Dík, ty vole. Roman ne, vole. Vypadáme, protože bychom chtěli driftovat. Hele, ne, Roman Drahoš. To bude. Roman Drahoš, Maňána, Iveta. A Krtek. Ty vole, jsme A viděli, Krtek, vole. Je ti to jasný? Ty vole, to je píča skurvená, vole. To vůbec nemá jezdit, ty vole, tadyhle ty Já lidi. se divím, že tě ještě nepraskal pumpa, když jdeš do Prahy, vole. Za 3 kilometry nervy v prdeli, ty vole. Ať veme Bobby, jestli ne. Hele, vole, víš, kde je Kraskov? Bobby Pampers. Tak za Kraskovem pojedeš a první odbočka doprava a tam už nás uvidíš. A ti jede pořád rovně a tam nás... Pak mě zavolej, ale přijď sem, fakt to je prdele, Ať veme ty Bobby, jestli je má. Má Bobby? A jestli máš Bobby, tak je vem. No konečně. Já. Dobrý, zase jedeme dobře driftovat. Jo, nahoru a doprava. Ty krávo, vole. No jeď, ty vole. No nás dneska něco srazí prostě. Jako chápeš, že když zastavíš, tak už nevíš. No já vím, no, jak teď já nebudu zastavovat taky. Dobrý, no. To se leze jak z tanku, ty vole. No ale aspoň to bude To je ta příroda. No to jo, to určitě, ty vole. Tak jeď tu. Ten týpka na sáňkách. Dělej. Tak to bude fakt polehčující okolnost. Maňáno, že by si zlomil. On má čagan? Ale dej si tam pošťář. Ne. Ale Podprdelník, můžu nezavřej. ti dát, ale to je můj kanistr. Kde máš ty to lano? To jsi mu dal na prdel. Hele, podívej se, vole, co si to dovolujou dneska vyrábět za kanistery, ty vole. Ale ukaž tam to oko tady vzadu. Teď by mohl jet Vojta rozjetej od zhora. My to vzali s dveřma. Teď to nebrzdí. No počkej, vole, to zase nemůže být 6. To jsem. Tak to si někdo dejte, tu testovací jízdu, jako. Tady byl někdo vychcený jak díra do sněhu. Co to tam zase natáčí, vole. To není možný, vole. Vole, ať si toho drží, podívej se, vole. No to se nemůžeš držet toho lana, ty blbče, vole. No jasně. Ty jsi blázen, to pak Ty vole, podívej se, jak je to krátký. Krátký? Teď on mě do toho auta zajede, ty vole. A kam bys to chtěl mít, vole? Tamhle k té zatáčce? Že bys byl dole v počátkách a on ještě ježďárci? Hele. Tak vole, a teď někdo dostane. Jsi ještě nalitej, ne?
Jo. Voláč, to dám, mě se klepou strašně pastelky. Nejenom to, přesně tak. Ty vole. Ej, to je stroj, ty vole. Já tak to logicky nedá. Stroj BRC. Tohle skočí nějakým průserem, ty vole. Chápeš, že za tohle se nám všichni vysmějou? No za tohle půjdem ke zdi, až pojedou druhou stranou policajti. Jaký to má Dělej, už Tak si to na dám. to dřepni už konečně. Tak To vylítne v zatáčce, vole, do škarpy. ty blbče, uděláme to takhle. To musíš brát ty vole trošku ručáčkem. Hele, chápeš, že to Ale uděláme. ty sáňky nevemeš ručáčkem. Hele, Ale mám toho, ale toho je dost, vole, kamaráde. hele, uděláme to takhle. Když nechce řídit nikdo, tak to normálně odbrstíme. Pustíme to z kopce a Draša to bude sedět, vole. A už to splní, vole. Napísal. Letošní. Dělej, už jedem, ty vole, nebo se tady fakt něco vysere. Fakt, od 2 pičky. Tak si šoupni, ale já nejdu. Já musím sedět tady. Já musím sedět tady, tak já tě pustím tam, protože na ty koly. No jasně. Máš tam červený pitomče, jo? Vydejte kvalt. Máš zavčenej volat do To je strany. jedno, já to chci dostat z té závěry, aspoň ne. Jo. Ty vole, jsem si dal do češky. Dělej, tam vlezeš, ty vole, když jsem teď vlez. Ty debile, ale nevyjedu asi, když to nejde nastartovat. Tak ten covid je toto. Ty vole, nás teď chytí. To nedělej. Pojď. Brzdi, ty debile! To se jako čeká na spolu, já čekám, že jsem čelej, vole, ty pitomče. Ale vy jste mentálové, ty vole. Dobrý, tak z hovna do většího hovna. Bílá Amálka! Ne, teď jsem byla výsledek po víkendu a jste jeden proč? Vole, čuntavání, ty vole. Tak to je jedno, ale jeď. Nikdo jedem. Ne, my jedem. Ty vole, ty fousy, jak má zasnížený. Aha. Drž se! Ale tak já to abych si nevíděl, tak závěj, že si to závěj, jak to naštej. Hele, stůj. Dobrý. Jasný. Do prdele, tak ať jede, Taky, vole, taky normálně čau. už, vole, ať nedělá Takže píčoviny. jak je to uvázený u jedné strany, to je právě to, co ti říkal, tak se táhne tamtu. To bude dělat i těch zatáčkách. Tak teď pojedem pomalinku, bez píčovin dolů. Netáhne ho to tam, když... Takže nebudu dělat kremeny, Ale jedem dolů.